Tak ahoj, vítejte u nového videa a tentokrát to budou oblíbenci za rok 2020. Nebudu vám nalhávat, byl to docela těžký výběr, ale pak jsem to prostě skoruhla a řekla jsem si, hele, dej tam ty věci, co fakt jako máš nejradši, co používáš často a co jsi oblíbila a hlavně co funguje, teda aspoň pro mě. A mám to teda rozdělené do několika kategorií. Podle mě už tak možná poslední 14 dní, vždycky jsem to něco přidala, pak jsem to vymazala, pak jsem to zase něco přidala. Ale mám to a jdu vám to natočit. Takže bychom se vrhli do toho videa a jako první bych asi začala dekorativní kosmetikou. A úplně jako první věc tady mám tady tenhle úžasný bronzer od značky Too Faced. A já ho mám podle mě nějak od jara, od léta spíš a jako myslím si, že tam toho je furt hodně. Furt to voní po čokoládě a mám to teda v té barvě Soleil a přijde mi to, že mi to i krásně prostě jakoby ladí s tou pletí. Já jsem dlouho používala klasický bronzer z drogérek, ale pak jsem si řekla, že zainvestuju do něčeho trošku dražšího a kvalitnějšího a musím říct, že se mi teda hrozně osvědčil. Jako druhý produkt, tu mám teda taky značku Too Faced a je to teda tady ta jejich paletka Born This Way v naturálních tónech. Už jste ji podle mě viděli v nějakých buď oblíbencích nebo v nějakém haulu a kupovala jsem si ji vlastně podle mě v září, než jsme se chystali na svatbu Honzovýho bráchy a musím říct, že ji teda používám pravidelně, pokud si teda samozřejmě dělám stíny a nejradši mám tady tu, samozřejmě tu spodnější stranu, kde jsou ty bežovější a taky jako přírodnější tóny, ale můžu říct, že vydržívám teda celý den a krásně se smívají, takže to je vždycky plus, než abyste to jako drhli z těch očí samozřejmě. A myslím, že mi hlavně dlouho vydrží, protože toho nepotřebujete tolik a ta pigmentace je dobrá. Jako další produkt tu mám teda korektor značky NARS. Já používám tu barvu Light 2 Vanilla. Používala jsem i tu Creme Brille, když jsem to zkoušela vlastně v té jejich miniverzi, v té Travel Size. A ta je taky dobrá, ale ta mi podle mě spíš bude vyhovovat spíš na léto. Protože přece jenom teď jsme docela dost všichni tak jako světlí a vybledlí, takže používám teď tu dvojku. Skvěle kryje a vydržívám taky celý den. I když samozřejmě v těch rouškách je to teď takový jako horší, ale určitě doporučuji. A jako poslední věc, dekorativní kosmetiky mám tady tuhle tušku na obočí Goof Proof Brown Pencil. Mám teda v odstínu podle mě 2,5 a dost těžko se schání. Já mám teda furt tu jednu, nebo ještě jsem nemusela si kupovat další, protože má výdrž, mi přijde a ono přece jenom, já si nedělám tak výrazný obočí, jak si můžete všimnout, takže já toho za stolik jakoby nevyplýtvám a dávám si přesto tu, ještě jejich tu ten transparentní gel, myslím, že se to tak jmenuje. A vydrží fakt suprově, jo, 2,5. Jednoduše se nanáší a i člověk, který prostě neumí si malovat obočí, tak s tím si to prostě namalujete krásně. To je přesně produkt pro mě, protože já obdivuju ty lidi, co si prostě dokážou tím štětečkem jako tak jako vyrýsovat a nabarvit a namalovat úplně obočí, že to máte jak pomalu, jak kdybyste si to nalepili nějaký obrys jenom a já jsem prostě tady v tomhle nešikovná a tím pádem mi tahle tuška úplně neskutečně vyhovuje. Pak si to vlastně klasicky jenom vyčesám tím kartáčkem, občas, když si ho tam dám trošku víc, tak si pak vezmu jenom tu svoji houbičku na make-up a tak si to tak jako upravím, aby to bylo do té barvy, co já si představuju a zadělám to tak tím fixačním gelem od taky značky Benefitu. To by bylo vlastně teda z dekorativní kosmetiky všechno a přesunuli bychom se na klasickou kosmetiku. To víte, že já úplně miluju, takže začneme asi mým prostě podle mě mým nejlepším kupem v životě a celkově jako produktem, který podle mě v životě nevyjde z mojí žádný kosmetický rutiny. A je to teda od Sebamedu antibakteriální cleansing foam. Tohle je věc, na kterou nedám dopustit, užívám to už několik let
nedala bych na to dopustit a mám spoustu kamarádek, který už to taky používají, asi jsou s tím hrozně spokojený. Jako další produkt tu mám věc, kterou jste u mě už viděli milionkrát. Ano, je to od Laneige, ta jejich Water Sleeping Mask. Před nějakou dobou jsem teda zjistila, že se to má používat akorát dvakrát týdně, ale já jsem to upřímně v zimě používala fakt třeba každý den anebo ov den, protože tu pokožku jsem měla dost dehydratovanou po celém dní, ať už jste v práci nebo chodíte venku, že v oko na vás. Takže já jsem to používala vlastně skoro každý večer po vlastně svojí odličovací rutině. A teď jsem zjistila, že to mám používat dvakrát týdně, no. Ano, jsem člověk, který si moc nečte tady tyhle věci, když si myslíte, že to je v pořádku, ale neměla jsem s tím žádný problém, ta pokožka mi přišla ráno taková hodně jakoby nasáklá vodou, takže jsem pak zase klasicky odličila a udělala jsem si tu svoji ranní rutinu. Ale tady tu věc hrozně ráda doporučím, protože fakt máte ten pocit toho, že ta pleť je úplně jako nasátá vodou. Je to podle mě korejská značka a přijde mi, že ten Laneige tak jako v České republice začíná být trošku jako boom, že oni vlastně mají i ty tonika, mají i nějaký séra hydratační, já teda používám tu Water Sleeping Mask v té jakoby neparfumované verzi, vím, že dělají i levandulovou a dělají lesky narty nebo ty sleeping mask a tak dále. Takže si myslím, že tady tahle značka u nás ještě bude tak jako wow, ale říkám, tohle určitě doporučuju, používala jsem i to tonikum, to mi taky vyhovovalo, teď už to mám tak jako takhle nějak, ale tohle je věc fakt, na kterou nedám dopustit. A by toho nebylo od Laneige málo, tak tu mám samozřejmě tu jejich Lip Sleeping Mask. Ano, já jsem tady tenhle produkt viděla úplně poprvé, podle mě u Allegri Shaw, je to kanadská youtuberka. Je to snad jediná youtuberka, na kterou fakt jako koukám pravidelně a teď jsem byla i schopná jakoby zpětně se koukat na její vlogy třeba z roku 2017-2016. A myslím si, že oni už dokonce dělají, jakoby v zahraničí u nás to podle mě ještě není, tak už dělají podle mě i scruby. A vlastně i tady ten produkt už mají v několika příchutích, já mám teda podle mě tu jejich klasickou, jestli koukám na to dobře, já si myslím, že jo. Ale co jsem koukala na jejich stránky, tak mají asi nějakých 5 nebo 6 různých vůní, akorát prostě do České republiky to samozřejmě přijde později, ale mě to prostě připomíná hrozně Huba Buba. No, mám to i teď na rtech, používám to jako klasické i klidně lesk na rty. Já to si to teda sebou neberu nikam, protože přece jenom situace a ono sice k tomu dostanete takovou špachtličku, ale to se vám úplně nechce všude tahat a ona je taková malinká, takže bych ji určitě na někde ztratila. Takže ji používám klasicky ráno a večer a někdy, když přijdu i po práci domů a umeju si ruce, tak si pak nanesu a má to takový příjemný efekt. Nepotřebujete si toho tam dávat hodně, protože to je fakt jako hodně hydratační a nelepí to, neobtiskává se to na nic, takže si myslím, že to je ideální a je to fakt produkt, který používám každý den, nepotřebujete toho hodně, takže já si myslím, že u toho tam mám zatím ještě dost. Ale určitě je to zase produkt, který si znova pořídím, až mi dojde a podle mě už ho používá i Honza, protože mi to tam tak nějak jako víc pravidelně trošku ubývá. Teď tu mám teda takovou pomůcku, bych spíš řekla. A je to tady tahle buša. Tu jsem dostala k narozeninám od Honzový mamky, protože se mě ptala, co bych chtěla, tak jsem jí řekla tady tuhle věc. A mám to v tom růženinu. Mám ji teda od značky Bilaft a používám ji, nebudu říkat, že ji používám pravidelně, ale snažím se ji používat několikrát do týdne, teda hlavně večer, ráno bych to nestíhala. Je to vlastně skvělý na masáž vašeho obličeje a tak jako vykonturování trošku obličeje. Takže občas, když si to nanáším večer, tak vlastně si nanesu nějaký olej. Nesmíte to dělat na suchou pokožku, to si zničíte pleť, ale většinou si nanesu nějaký olejček, protože mi přijde, že séra zasychají docela rychle, takže to už jsem zkoušela párkrát a bohužel to jako nevyšlo. Takže si večer většinou nanesu nějaký olejček a tak si tak jako projíždím vlastně ty lícní kosti. Čekejte, já vám to ukážu. No prostě, aby vám to takhle hezky konturovalo, pak si to udělám takhle ze zhora. Občas si projedu i čelo klasicky, abych ho měla takový, ono přece jenom ho máte docela v tenzi, nebo aspoň ho mám tady trošku v tenzi, takže takový jako potřebuje se tak jako sklidnit a občas si takhle projedu i
obočí a ono fakt příjemně vám to tak jako sklidní ten obličej a fakt se vám jako přijde mi, že jsem jako usínila líp a ráno se probudíte a máte trošku jako vykonturovaný ten obličej a nemusíte chodit nikam na žádný jako procedury. Samozřejmě je to přírodní věc, takže nemůžete očekávat žádný zázraky, prostě nikdo ty kontury toho obličeje nemám, já mám taky spíš kulatější obličej, takže mě to taky nedělá takhle tu, ale to můžem pak vykonturovat tím bronzerem, že jo. No a opravdu jako nejlepší věc, na co to používám, je, že si nanesu ten olejček i tady a takhle si projíždíte, buď takhle dolů, anebo zase nahoru si projíždíte ten krk. A ono opravdu tady, když člověk sedí u počítače nebo cokoliv děláte, tak ho máte fakt jako stuhlej a takhle si to krásně rozmasírujete a tak vám to tak jako ulevíte si prostě ty krční páteři a na to používám teda nejčastěji. A fakt úplně cítíte tu tenzi v tom krku nebo za tím krkem tady vzadu a je to fakt jako super produkt, zase říkám, musíte si nanést ten olejček, jinak si to poškodíte, ale budete to mít zarudlý a bude vás to bolet a nebude vám to tak příjemný. Někdy jsem četla, že ty pohyby musíte udělat aspoň 7x po sobě, aby to mělo nějaký efekt. Takže já se většinou snažím aspoň 10x prostě všude to tak jako projet, aby to za něco stálo. Jako poslední produkt, tu mám teda vlasový produkt a ten taky už u mě znáte velice dobře. Já už mám teda, opravdu jsem tak jako na dně, ale já mám ještě tu jejich úplně mini verzi, kterou jsem dostala u nějakého produktu. A je to tady ten Honey Fused Hair Oil. A je to od značky Gizu. Měla jsem jak to jejich podle mě 100 ml, tak teď mám tu 50. Mám tam teda fakt už jenom na dně. Ale to používám opravdu každý den. Používám to klidně, i když si třeba budu dělat masku na hlavu, tak si dám jakoby tu masku a do toho si kávnu trošku toho olejčka a nechám to v tom působit. Má to potom krásně heboučký a tak jako lesklý vlasy a je to věc, kterou používám zase x let. Přesunuli bychom se teda asi k oblečení a to jsem si tak jako vybrala, myslím si, že na každý roční období něco, nebo to jsem nosila nejraději. A začneme teniskama. S ovýma bílejma, máme teda z HMK, oni mají takovou trošku jak kdyby, jsou špinavý, omlouvám se, ale oni mají jak kdyby trošku nehadí texturu, ale prostě asi hodí texturu, bych řekla. Jsou takový lehce špinavý už a jak jinak. Vevnitř jsou teda takový béžový a no spíš jsou takový jakoby špinavý bílý jako celkově, ne, ale máme teda špinavý, protože fakt nosím pravidelně. A je to věc, kterou jsem si pořídila v HMku. Nosím je neskutečně často, nosím je i teď klidně. Pracuji v kanceláři, takže úplně nenosím každý den polobotky, protože přece jenom jste namáte tu nohu celý den v botě, takže občas nosím i tenisky. Ano, jsem ten divný člověk, co nosí tenisky, i když venku jsou minus 3 stupně a sněží. Jako u nás neustále každý den. Teď přestává, ne, teď se začalo sněžit. A žiju v Praze, kdyby to někoho zajímalo. Jako další věc, tu mám teda taky doplněk. Je to teda doplněk hlavně na zimu a tím je tady tahle neskutečně pohodlná a příjemná čepice. Mám ji teda ze Zary. Je taková oatmeal, taková ovesná podle mě trošku. A to jste na mě už viděli milionkrát ve vlogu. Je to teda 1% elastanu, 49% akrylu, 26% nylonu, 15% polyesteru a 9% vlny. Stála podle mě 399 korun, pokud bude ještě samozřejmě na stránkách, tak vám ji dám určitě do popisku a miluji ji, jenom byste věděli, mám ji i v černé verzi, ale tuhle bežovou nosím nejradši, protože mi přijde, že mi tak jako sedí k pleti a ta černá je taková hodně výrazná, ale tu taky občas si vezmu. Když jsme byli teda u těch teplejších věcí, tak tu mám teda svetřík. A mám tu svetřík tady z And Other Stories. Ten jste viděli určitě u mě v podzimním haulu. Je takovej krémovej, možná, no je podle mě krémovej. On vám to možná bude házet od stíny hodně do bíla. Ale spíš takový krémovější, mám teda ve velikosti XS. Vyhovuje mi, má takhle krásný ten stojáček, tak je to takový hodně elegantní svetr a vlastně ty rukávy má stejně zakončený jako ten stojáček i vlastně ten spodek toho svetru.
zase vám řeknu ten materiál, tak je to teda 68% akrylu, 28% polyamidu, 8% vlny a 2% elastanu. Nosím ho hrozně ráda, nosím ho hrozně často, většinou si potom vezmu třeba jenom nějaký dlouhý triko, bílý většinou, aby to neprosvítalo samozřejmě, s dlouhým rukávem a je mi v tom krásně teplo. Dokáže to udělat, jenom si myslím, že sám outfit o sobě, protože přece jenom je to takový jakoby výraznější kousek s tím límečkem, takže nepotřebujete to kombinovat s moc věcma. Já to nejradši teda nosím k nějakému kabátu, ideálně k tomu dám tu bežovou čepici a můžete vyrazit. A jako úplně poslední věc, tu mám šaty, takže je to spíš tak jako z léta. Ale tady ten typ šatů jsem podle mě nosila pořád dokola. Mám to teda ve dvou barvách, chtěla jsem vám ukázat tu barvu, co mám radši, což je modrá, ale nemůžu ji najít, takže vám ještě dám sem někam fotku. Mám v ní určitě několik fotek, takže nemáte se čeho bát. Mám to teda ve velikosti 34. Je to teda z Asosu a má takhle krásný právě ty volankové rukávky a vlastně spodek těch šatů, jsou to teda kratší šaty, ale spodek těch šatů má vlastně takový nařasení od toho pasu a jsou úplně úžasný. Když tak vám dám, pokud najdu i fotku tady v těchto šatech, tak bych vám ji tam taky někam teď hodila, abyste měli nějakou představu, ale mají tam pořád. Včera jsem byla na Asosu a říkala jsem si, ty jo, neobjednám si ještě nějakou jako barvu, ale říkám si, venku jsou minus 4 stupně, Karolina, potřebuješ to teď? Nepotřebuješ. Takže určitě, pokud by neměli ty barvy, co vám tady ukazuju já, tak mají tam takový vojenský zelený, mají bílý, černý, koukala jsem, že tam mají nějakou barvu mint, fialkový, myslím, že i proužkatý. Takže určitě bude z čeho vybírat a říkám, tyhle šaty ideálně venku, když budou třicítky, jen to hodíte na sebe, k tomu nějaký sandálky, kabelku a můžete vyrážet do města. A přesunuli bychom se k dalším věcem. Mám tu teda jednu věc do domácnosti. A tím je tady tenhle čistič od značky Frosch. A mám ho teda z vůní levandule. Já ho upřímně používám úplně na všechno, samozřejmě nepoužívám ho na sklo, ale používám ho na umytí koupelen, na umytí třeba nábytku od prachu, hrozně hezky voní. A mám podle mě už třetí balení. Je sice z vůní levandule, ale není nějak šíleně parfumovaný a krásně čistí. Nevím, co bych k tomu víc dodala, a je ekologický. Jak už asi víte, tak jsem milovník svíček. A říkala jsem si, že pokud se nedám svíčku, tak to je, kdybych neměla ráda svíčky, což já svíčky úplně miluju. Mám je rozmitý každý večer, nebo zapálený každý večer, aby jsme si tu nehráli se slovíčkama. A tady tu svíčku jsem si pořizovala nějak na začátku podzimu nebo v průběhu podzimu. Takže teď jsem ji úplně neměla zapálenou, protože přece jenom bylo vánoční období, tak jsem měla zapálenou vánoční svíčku, ale přece jenom venku nám sněží. Vánoční svíčka už mi dohořela a říkala jsem si, že si zpátky sem dám tady tuhle a je to teda Warm Cashmere. Je naprosto úžasná, voní úplně neskutečně, tak jako jemňouce, ale přijde vám, máte takový pocit tepla z ní úplně. Mám teda tu těch 623 gramů a je naprosto úžasná. Bude mi líto, až mi dohoří, ale to prostě tak je. Tak, teď mi došla, vypla se mi kamera, ale ono to vypíná po nějaké době. Takže určitě doporučuju, krásně voní. Jako další věc tu mám knížku, jich je roky od Aleny Morsteinové. Já jsem vlastně minulý rok od Aleny Morsteinové přečetla skoro všechny knížky, co má. Jednu jedinou, co nemám dočtenou, je podle mě Slepá mapa. Tu teď mám už nějakou dobu rozečtenou a nejsem schopná se k ní nějak dostat. Ale přečetla jsem Tiché roky, přečetla jsem Hanu a přečetla jsem Hotýlek. Všechny z nich se mi líbily, ale Hana mi přijde taková jako hodně profláknutá, takže jsem si říkala, že sem dám ty Tiché roky. Ona celkově píše z dob války a tak dále, ale píše hrozně čtivý knížky a i ty příběhy jsou takový jako zajímavý a ze života.
Takže určitě doporučuji tu knížku, celkově bych doporučila i tu spisovatelku. Píše fakt hezky a ty knížky mám od ní hrozně ráda. A jako poslední věc tu mám diář. Já používám diář od značky Busy Bee. Upřímně moc nevím, jestli to je u nás jako známý, ale já už ho používám, podle mě tohle je můj pátý diář od nich. A mám teda takový to klasický roční. Teď ten diář se nazývá teda rodinný diář, ale to vám můžu ukázat. Ale on tady má, to asi nevidíte, ale tady má vlastně klasicky ty dny. A pak tady má takové čtverečky, že se vlastně můžete klidně zapisovat třeba i hodiny nebo tak něco. Tak jako krásně si to nějak vybarvit a tak. A vlastně pak tu má klasicky i nějaké poznámkové věci. Nebo tady máte i jakoby to-do list, že si klidně můžete odtrhnout tu část, vzít si to někam sebou. A tady už mám něco napsaného a vlastně tady máte taky jeden klasický celý roční diář vlastně s těma dnama. Takže já když pak mám třeba nějaký, měla jsem nějaký zahraniční cesty, tak jsem si to hezky označovala, abych věděla, kde jsem všude byla za ten rok. Bohužel letos je takový jinačí, i ten Miller byl takový jinačí, tak toho tam úplně moc poznamenaného jsem neměla, ale já se to třeba dělám tak, že vlastně když mám nějaký schůzky nebo mám nějaký telefonáty pracovní a tak, tak nebo máme kampaně s firmama, že jo, třeba s Wizwingem a tak dále, tak si to většinou dělám tak, že si to tam vlastně napíšu, kdy začíná kampaň, kdy končí kampaň a já to mám tady rozdělený na to. Zvýrazním si to zeleným zvýrazňovačem, pokud mám nějaký telefonát, tak si to zvýrazním růžovým zvýrazňovačem a pokud mám, nebo měli jsme nějaký meetingy jako osobní, tak jsem si to vždycky zvýrazňovala oranžovým zvýrazňovačem. Ano, chápu, že jsem divná, ale prostě těch věcí bylo jako dost, i teď je jich dost, samozřejmě ty schůzky osobní teď úplně nejsou, ale přece jenom ty telefonáty mám docela pravidelný a ty kampaně jsou taky pravidelný, tak abych to měla nějaký přehled. A vlastně na tenhle rok tam mám i novou kolonku, což je kolonka YouTube, abych věděla, kdy tak bych chtěla vydávat videa, po případě který, tak ty jsem si teď začala označovat modře. Jsem blázen. Mám ráda, já mám tyhle věci, na to mám nějaký systém a mám ráda, když ho pořád dokola opakuju, takže tak, i takovej, píšu na něm Hello 2021, opět takový jednoduchý. A mám ho v takové fialovo-bordo, bych řekla, taková fialková barva. A jsem s ním hrozně spokojená. Asi bych si ani jináčí diář už upřímně nekoupila, protože mi vyhovuje, jsem na ní zvyklá a je hrozně roztomilečkej a fakt i ty naučkej na to, že je na celý rok, tak je fakt i tenkej. Teď mi došlo, že jsem vám tady četla Hello 2021, ale samozřejmě mám i ten z roku 2020, ale ten si nenosím každý den domů, ten mám jako schovaný v práci, ale ten stejnej mám. Ten jsem měla podle mě ve světle růžový. Fotku vám sem asi nedám, protože ho nemám nikdy vyfocený. No ale prostě je diář, věc, kterou používám jako fakt každý rok, takže určitě v oblíbencích musel zaznít. Teď mi to došlo a už jsem se s váma chtěla rozloučit. A to by bylo z oblíbenců za rok 2020 všechno. Já doufám, že se vám líbily. Byl to takovej souhrn věcí za tu dobu, co fakt ráda používám pravidelně, a nebo věci, co jsem si oblíbila. Doufám, že se vám líbilo, budu ráda, když mě začnete odbírat na mých sociálních sítích a Instagramu, případně tady dole na YouTube a uvidíme se bude u dalšího videa. Tak pa!